Fifťák, nová image, jo? Nová image, no, dobrý. Nechal jsi si na rozkníra? No, Ten klobouk máš od koho? ten jsem koupil. Na burze. No, Výborně. A jedeš teda do toho New Yorku, jsi říkal, jo? no, jedu do toho New Yorku, no. Tak řekni nám něco o sobě, povídej. No, tak jsem dobrý, no. Kdy jsi se narodil? 31. Rok? 1991. Takže Kolik je ti let? 20. Kde bydlíš? Na Šumavě. No dál, povídej něco. Chodím tady po Lalavce. rapuješ, jo? Rapuju, jo. Chceš do Superstar? No, půjdu. Vydělávají si prachy tím? No, vydělávám. Kolik si vyděláš tak? No, Měsíčně? moc ne. 18 000 No, euro. no, euro. Takže nic moc. Nic moc, no. Jasný.